Zuzana Hejnová má za sebou v Kutné Hoře závod na 200 metrů překážek, které běžela v podstatě poprvé od dětstva, tak jak jste spokojená s časem 25.80? Jo, já jsem spokojená. Nakonec nebyly úplně ideální podmínky, byl poměrně silný protivník, takže ten výsledný čas je dobrý, si myslím. Trošku mě mrzí, že jsem nepřekonala to světový maximum, na který jsem si docela věřila, ale ta dvoustovka přece jenom je trochu něco jiného než čtvrtka a tréninky jsem absolvovala dva vlastně před tímhle závodem, takže nakonec jsem fakt spokojená. Právě, že panovaly poměrně nepříznivé podmínky větrné, tak jak vám to vyšlo rytmicky ten závod? No, já jsem se snažila běžet frekvenčně, protože jsem věděla, že to bude určitě rychlejší, než když bych to tahala. Takže to se mi docela povedlo a myslím si, že mi to vycházelo, že jsem běžela poměrně plynule a akorát nepřáli prostě povětrnostní podmínky. Jste zároveň pořadatelkou prvního ročníku SU meetingu, tak jak byste to zhodnotila po téhle stránce? Já myslím, že se docela povedlo, že to není vůbec sranda uspořádat závod a meeting, ale věřím tomu, že si to i závodníci užili, že to bylo takové odreagování na konci sezóny, trochu něco netradičního. Takže máte určitě v plánu pokračovat i v dalších ročnících? Já myslím, že jo, že doufám, že se to chytí a že sem budou závodníci chtět jezdit. Tak děkuji za rozhovor. Díky.